Ahoj, ahoj. Dneska tu máme nové video a už vyprávěme normálně, už nemáme ASMR. A po ASMR jsme jdeme natočit toto video a toto video je o cvičení. Takže můžeme se presunout. A ještě začneme. Asi bychom začali něčím lehkým, což jsou takéto činky, vlastně to jsou 1 kilové a můžeme s tím začít. Jdeme cvičit prsa? Tak dajme jedno. A prsa se vlastně cvičí tak, že robíte toto. Já si jdem cvičit ruky. Já bych se presunul na ty těžší činky. Můžeme. A toto už jsou vlastně, já vám to ukážu obě dvě. Jsou to 3 kila. No opačně to má, takhle to má být. 3 kila, bo já nevím, prostě 3 kila to jsou takto. Takže prvé jdeme cvičit prsa. Já se postavím. No, dobrý nápad. Vyměníme ruky. Alebo. I rubit se ruky. Dobre. Či ho prejdeme na švihadlo, alebo na kliky. Asi na kliky. Tak asi ho poznáte, je to vlastně Matouš Mikuláš, ho začal natáčet na TikTok. A je to můj bratranec, takže můžeš začít. Je to vlastně, já jsem u něho host, ale já natáčám, takže to také 50-50. Můžeš začít robit kliky. Koľko si dáme? Dáme si 10 kliků? 15 kliků. A když jsem ještě nevím, či dám 15. Tak a 10 si dáme teda. A 15, tak to je lepší. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ještě lizu já. Můžu počítat? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, To už nejsou ani kliky snad. 14 A pojď posledný. 15. Jako vím, robíte 20, ale tak budu zprostit to. A já vím urobit 20. No a včera prejdeme na posledný, jaké by cvik, co to No, tak? posledný. Ne, Co posledný. mám? No tak. Jdeme na další cvik a to je švíhadlo. To začínám.
Tak čo môžu začínať zase? Čo Môžeš. To ti bude stačiť hento, no. Jo. Blízko. Můj rekord je dopredu 46 a dozadu 12 se mi zdá. No pojď. Toto si odkludím, lebo když jsem dostal. Omluvte mě. Aby jsem tam, ale možná nebudu všeho vidět pusu, ale jinak. Ale zkus to dál. Pardon, omlouvám se. No, čo mi se, no, dobré. Takže 3, takže můžeme začít. No, tak. Moc jsem to teda nespravil. Já nejsem zvyklý na takéto švíhadlo. Já myslím, že jo. Máš? Čím dáme strik, hledáme. Dobrá, mám. Tak jsem spravil fotku, no. Nevím, kde se to stopuje. Máš nějaký? No, dobré, toto. Omluvte nás, čo? To bude lepší? Aha. Já zase vůbec nestáčím. To je jináč dlouhé. Tak. Jdeme. To. Jak se to namotá okolo ruk. Okolo ruk, no tak. Na druhou. No a toto ne. Se koukáš jednou. Zkus to. Já vím jak. Škoda, že to nejde stopnout. Ty. Tak jdi no tak. Já to se pokusím vrátit, no. Dobré. Jsem si doskákal, mě to stačilo. Tak ještě druhou úroveň má. No to nic. No, druhou asi ne. No, tak to se že to má. Jo. Dobré. Сейчас jdeme další kliky. Ještě stěžeme. Ještě vezmeme Diamond tu šaty. Jdeme diamondy. Koukos, to jsem dlouho nerobil. Vlastně tento trik spočívá v tom, že takto dáte ruky, takto. Pozor, já už klikuju. A 2, 3. koľko, 15? 10. Stačí 10, lebo to je ťažké. Čo sa má deja? Ja len... 10 ešte mám. Mne už to stačí. Kokos. Som spravil 2.
Já na to kašlu. No dobré, tak ti dáme dvě. Jedna stačí. Jedna činka. Koukaj. Vím. A největší frajer než já. Škoda, že se to nedá nějak stopnout, ale tak. Nevím. Já se podívám, nebo vyšlo mi to a v čem mi to nejde. Nevím proč. To je jedno. Jdu na to. Takže urobíme poslední cvik. Urobím poslední cvik. Koľko? 10? Nevím, koľko budeš vládat. Ok. Takže položím činku sem. A jdeme na to. A poslední. Dobre, takže pojď. My toto video ideme ukončiť. Čau. A čau. Čau.